lepší kovaříčku. Vem si, co chceš, ale ještě se spolu ne. Pozdrav Bůh. To jsem ráda, že se stavil, Jindro. Je celouku v pole promění. Zdravím tě. Díky. Tady je zpátky a bylo mi potěšení. Doma i při řemesle, i v robotě. Zatím s Bohem. Něco bych udělal s tou cenou. Proč ne? Nítě, dlouhý a pevný, sešijte si, co potřebujete. Co bys řekl na tohle? Tímhle mě skutečně nepřesvědčíš. Co bys řekl na tohle? To by šlo. Ještě něco slev a máme to. No dobře, souhlasím. Tak se schání. Dneska si toho vezmu o něco víc. Buď zdrav. Chci probrat tu cenu. Samozřejmě. To je moc. Tahle suma už ujde. Buď zdrav. Sešijte si, co potřebujete. Děláš si srandu, Němče? Takhle urážet krále? Jaký pak urážení? Vždyť je to pravda. Zikmund udělal jenom to, co musel. Co musel? Co musel? Musel uníst krále? Musel ctí vylákat vlastního bratrance Prokopa a uvěznit ho? Musel jsem vtrhnout s armádou těch Tatarů a oblehnout Kutnou Horu? No a jak by ne? Co je prosím tě Václav za krále? Říše se mu rozpadá pod rukama. Německý páni se jmenovali za krále Ruprechta Falckýho, protože Václav k ním nechtěl jezdit ani na sněmy. Německý páni? Zradci! Proti tomu vašemu králi. Zdař Bůh, Jindřichu. Zdař Bůh, Matouši. Co se to tu děje? Němec si koleduje. To? No tak o chvíli poslouchej. Někdo musí udělat pořádek a říši zase sjednotit. Co je mi po nějakých rakušákách a v papežích, aby se dneska čert vyznal, a který je vlastně ten pravej, ten v Římě nebo ten v Avignonu? Nerouhej se, Aleši. Však je to pravda. Václav je jednou český král a český pánové jsou na jeho straně. Jindřich z Rožmberka ať jde k čertu. Podívej se, náš pan Racek je Václavův královský hejtman. Králi zůstal věrnej. A kdyby tě teď slyšel, nechal by tě spráskat jako psa. Jen aby měl ten váš sněm ještě čemu vládnout. Jošt musel prodat Lucembursko, aby tomu vašemu králi pomohl. Jižní Čechy jsou se Zikmundem a... A ještě nezapomeň vytáhnout Kutenberg, kde Němci jako ty ohli před Zikmundem hřbet, aby jim zůstaly hlavy na krku. To jo, ale... Pane Němče, tohle nemá cenu.
Pojďme se bavit o něčem příjemnějším. Moje řeč? Tohle už Němec přehnal. Václav je náš právoplatný král. Němec je kretén. Co naděláš? Já bych možná věděl. Za to si Němec zaslouží dostat za vyučenou. Žil, Fricku. Máš recht, Matouši. Měli bychom mu dát řádně do držky. Blázníte? Chcete na pranýř? Fricka, neposlouchej. Mám lepší nápad. Když tady Němčík mlel ty hovna, vzpomněl jsem si na tu obří hromadu hnoje. Víte, ne? Tu, co má vedle svý čerstvě navápněný chalupy. Myslíš trochu mu tu zeď ozdobit? Jsem pro. No, já bych mu to nejradši celý rovnou pod pánem. Ale tohle taky ujde. A co ty, Jindřichu? No, já šel původně tátovi pro pivo a nějaký další věci. Doděláváme meč pro pana Racka. Ale no tak, naházet trochu hnoje na zeď nezabere přece celý den. A je naše povinnost hájit čest krále. Tak co, Jindro? Jdeš s náma? Ale co? Otec chvilku počká. Moje řeč. Já věděl, že si to nenecháš ujít. Jdeme na to. Tak jdem na to, ne? Musíme zjistit, jestli je čistý vzduch. Proč? To mi chceš říct, že jsi za ty roky nevšiml, že má ženu a syna? To je problém. Jo, to je. Chci nějak odlákat. Proč já? Jasně. Co pak chceš? No teďko tlučkej tam ved takový řeš. Vypadalo to, že se něco přihodí, jestli ho někdo rychle neodvede. Divný. No, Zikmund a král Pilec a tak. Některým lidem odpovědí, tak jsem si říkal... To je brak. Ještě můžu začít. Papi. Jo, i něco tak zasle. Díky, že jsi mi to řekl. Mu odtáhnout, než se zase porve. Tak na co čekáš? Děláme to přece za královskou čest! Seru na krále, házet hovna na barák je prostě zábava. Ha. Jo, vážně je to dobrý pocit. Ha, nažer se, Němčoure. Tu máš za Zikmunda. Ha, ha. Poser se, Němčoure. Varchanti! Co to má Hergot znamenat? Hej, Hanzi. Přišlo nám, že to tady potřebujete trochu vymalovat. Tvůj fotr v hospodě vykládal, že tohle je teď v módě na Zikmundově dvoře. Tak děláme, co se sluší. Já, Šleša, seřežem vás jak malý smradí. Už se nemůžu dočkat. A co tady děláš ty, Zbyšku? Táhneš to s cizákem? To by ses měl držet poslední německý módy. Smrdi, tohle jste posrali. Uh.
Pán Bůh tě popatří.
Slušně jsme to Němci nandali. To bylo ofous, co? Ten staroch neměl šanci. Jo, ale mám strach, že nás ten Schmeidhans napráská. Ať si nás napráská. Já pak napráskám jemu. Stejně, co nám asi tak můžou udělat za trochu hnoje. Pravda. Ostatně Němci nemá stejně nikdo v lásce. Každopádně, dobrá práce s tím Němčíkem. S váma se člověk nenudí. Zdraví, Mindro. Pipku, nechceš se něco naučit? Ne, asi ne, pane. Tak co ten tvůj šrám ze včerejška? Dobrý, ale matka si ho všimla a měla k němu nějaký řeči. Žádná matka nemá radost, když její syn začne pokukovat po mečích. Kde jsou zbraně, její smrt. Ale otázka je, co chceš ty. Nechci schnít v téhle díře. Chci něco vidět, něco zažít. Takže se chci naučit bojovat, to se mi může hodit. To je slovo chlapa. Dneska máš poslední příležitost, chlapče. Brzo budu muset odjet. Pustíme se do toho? Jasně. Dobře, budu čekat na plácku u ovčina, jako obvykle. Chceš lepší kovaříčku, dostal si mě. Vem si, co chceš, ale ještě jsme spolu neskončili. Rád bych probral tu cenu. Smíšený zboží. Samozřejmě. Pomůcky, nástroje, přistupte. A co takhle? Na tohle bych kejvnul. No, tak tohle je slušná cena. Tak,
Můžeme začít? Můžeme. Dobře. A vzhledem k tomu, že se dneska vidíme naposled, tak mi ukážeš všechno, co jsem tě doteď naučil. Nejdřív se podíváme, co v tobě je. Nikdy nestůj jak prkno, když jde o život. Tak dobře, teď mě zkus trefit. Do pořádného seku se musíš opřít. Nestačí máchat mečem jako vařečkou. Zkus sekat z různých stran. Klíč je v tom být nepředvídatelný. Nikdy se neopakuj. Dobře. Teď to bylo dobrý. Fajn. Pěkný. Moc dobře. Ten špičatej konec není pro parádu. Zkus nebudu. Teď to bylo dobrý. To ujde. Znovu. Moc dobře. Dobrý. Zkusíme něco jiného. Jeden útok ti každý vykryje bez problému, ale když útoky zřetězíš, bude mít soupeř co dělat. Skládej útoky za sebe. Jeden za druhý. Teď to bylo dobrý. Pěkný. Dobře. Dost. Už mě to nebaví. A mám žízeň. Poctivě trénuj a vydrž. Vítám tě, Jindro. Nazdar, krasavice. Dneska ti to sekne. Tobě taky, fešáku. Co pak tě přivádí? Tvoje krása samozřejmě. O, to jsem poctěna, šlechetný pane, jak jen prostá dívka může být. A co ještě kromě mojí krásy? Co kromě jí bude velectěný pán chtít? Potřebuju pivo pro otce. Džbánek jako vždycky? Jo, a vem mu studený ze sklepa. Jak jinak. Máš. Díky. Dneska je to na mě. Vrátíš mi to když tak večer, jo? Nepřipadá v úvahu. Tady máš a večer dostaneš ještě nádavek. Už se nemůžu dočkat. Díky. Večer se máš na co těšit. Ty taky. A mimochodem, ptal se po tobě ten divnej pobuda. Vaněk? Asi prostě ten podezřelej raubíř, co určitě připadá nevinný pocestný. Budu ráda, až odsud zmizí. A co spolu vlastně vůbec máte? Slíbil, že mě naučí s mečem. A k čemu ti to jako bude? Dost. Seš jak můj táta. Já už půjdu. Tak večer. A vlastně tu mám pro tebe ještě dárek. Vážně? A co to je? Tvoje oblíbená sejvovice. Nekecej, ty jsi poklad. Doufám, že mi to pořádně vynahradíš. To se neboj. Thank you.
To je dost. Máš všechno, co jsem ti říkal? Mám uhlí, záštitu i pivo. Můžeme začít. Výborně, tak jsem s tím, synu. Skvěle. Tak, podíváme se, jakou sázavský mistr odvedl práci. Koukni na to, synku. Tohle je fortelná práce. Co znamená ten nápis? Vím já. Čeština to nebude, možná latina. Pan Racek to tam chtěl. Tohle bude nejlepší meč, co jsem kdy udělal. Máš to uhlí? Dobře, tak rozpal výheň. Dáme to všechno dohromady. Mimochodem, měl jsem tady návštěvu. Předpokládám, že víš proč. Možná. Možná? Takže jste hnůj Němcovi naházeli na nově navápněný barák jen možná a ne doopravdy? Byl tady s Drábem a nebyla to zrovna milá sousedská návštěva. Co to do tebe vyjelo? Němec vedl v hospodě zrádcovský řeči o Zikmundovi a králi. Dostal, co mu patří. Dostal, co mu patří? Uklidíte, co jste tam provedli a omluvíte se mu. Mám tady řemeslo. Němec dobře platí a můj syn na pranýři opravdu ničemu nepomůže a králi už vůbec ne. Rozumíš mi? Jo. Koukni se na mě. Rozuměl jsi tomu? Jo, rozumím. Dobře. Snad to nebudu muset opakovat. Takže podle tebe je správný, když necháme zrádce oslavovat Zikmunda? Nechá se chytit, jak ze sebe dělá pitomu a stejně se z toho nepoučí. No tak Němčour mele blbosti. Musíš se proto chovat jako grázel. Hrubou silou sice můžeš vyhrát, ale nikoho tím nepřesvědčíš. Pamatuj si, že k tomu, abys někoho přiměl změnit názor, je lepší použít slova, ne pěsti. Výheň je připravena. Dobře, uděláme jílec. Nahřeju to a až to vyndám, nasadíš jílec tak, aby přesně seděl. Vždyť to znáš. Tak pojď. Dobře, ještě jednou. Tak a je to. Skvěle. Teď to opracuj, aby dobře seděl do ruky. Já zatím připravím záštitu. Proč jsi vlastně odešel z Prahy? Kdo to kdy viděl, aby mečíř dělal na vesnici podkovy? Měl jsem svý důvody. A tady mám tebe a tvou matku. Co víc bych si mohl od života přát? Pamatuješ si císaře Karla? Pamatuju. Za jeho vlády bylo dobře. Líp než teď? Postavil půlku Prahy a spoustu hradů. Nechal postavit most přes Vltavu a založil univerzitu. A hlavně bez krve prolití. Ten uměl vládnout. Líp než Václav? To si piš. Ale král Václav to nemá snadný. Je těžký překročit stín někoho, kdo se narodí jednou za tisíc let. A to Karel byl. A co Zikmund? Myslíš, že by Karel vtrhnul do svojí země s armádou jako Zikmund? Ne, to ne. Václav sice není jako jeho táta, ale Zikmund, to, co teď vyvádí, to není dobře.
Jak to vypadá? Dej to sem. Sesadíme to. To teda je. Pozdrav pán Bůh. Táta mě posílá pro ty hřebíky. Až na věky, Terezo. Jsou připravený. Skoč pro ně, Jindro. Jsou v truhle ve světnici. Čekáš. Přines ty hřebíky. Tady máš ty hřebíky. Děkuju. A jak se má Blanka? Dobře. Proč? Jen tak. Jdete večer na tancovačku? Jdeme. Tak se tam třeba potkáme. No nic, já už půjdu, ať vás nezdržuju. A mimochodem, ten meč je fakt krásný. Pěkná, viď? No nic, nezírej na ní. Pojď, vyzkoušíme ho. Teď přijde zkouška ohněm. Opravdu se nám poved. Od slovutného mečíře jako si ty bych nic jiného nečekal. To bejvávalo, pane. Ze svého umu si ale nic nestratil. Chceš si ho zkusit? Pane, k čemu je Chasníkovi meč? Jen ať si ho zkusí. Máš se ještě co učit. Řekni otci, ať ti to ukáže, nějaké zkušenosti už má. Mnohem víc mu prospěje, když se naučí řemeslo, pane. Možná. Ale kdo ví, co si pro nás všechny osud chystá. Vidím, že už jste skoro hotový. Ještě ho přeleštím a Jindřich ti ho pak donese. Výborně, pěkná práce, moc pěkná. Takový meč bude svému nositeli v skutku dělat čest. Co myslíš, pane Ištváne? Pravda, pane Racku. Možná, kdybych měl takový kdysi unikopole, dopadlo by to tehdy úplně jinak. Teď mě napadá, jak je vlastně neobvyklé, že tak zdatný mečíř žije v místě, jako je toto. Mistr jeho kvalit by jistě neměl problém uživit se v Praze nebo Vídni. Máš pravdu, ale to je dlouhá a zvláštní historie. Rád bych si ji poslechl u poháru vína, jen kdybych nemusel odjet za povinnostmi. Tu máš. A uč se od svého otce. Je to mistr svého řemesla. Však jistě bude ještě nějaká příležitost. To jistě bude. Až budete hotoví, pošli mi ho po synovi. Dobrá práce, kováři. Pane. Bylo mi ctí, pane Ištváne, snad se brzy uvidíme. Šťastnou cestu do Sázavy. Potěšení bylo na mé straně, pane Racku. Děkuji za tvou pohostinnost. Dlouhá a zvláštní historie? To už je dávno, synku. Možná ti o tom někdy povím, ale dneska určitě ne. Naučíš mě, jak s tím zacházet, jak říkal pan Racek? Proč?
Třeba se podívám do světa, než se usadím. A mohlo by se to hodit. Chci poznat víc než jen hospodu na návsi a kovárnu. Víš, co je s dobrodružným životem za potíž? Že může skončit dřív, než vůbec začne. Já tě naučím zacházet s mečem a jen co vytáhneš paty z chalupy, někdo tě odpraví kuší. Mluvíš o tom, jako bys s tím měl nějaký zkušenosti? Mám spoustu zkušeností. Kovařina ti sice nepřinese slávu, ale má svoje výhody. Třeba hlavu na krku. Já chci dožít svý dny ve skalici a ulehnout nejlíp tady pod lípou, po boku tvojí mámy. No to já klidně taky. Ale předtím bych chtěl ještě něco zažít. Zažít nebo zabít? Zažít. Co pořád máš? Tak to nepotřebuješ umět s mečem. Posel? Skoro uhnal koně, co se asi stalo? Mě dobře poslouchej, synu. Nemáme moc času. Vem ten meč, pober všechno důležitý struhly v chalupě a utíkej do hradu, honem. Co bude s tebou? Tvoje máma je ve vesnici. Zajdu pro ní a sejdeme se v hradu. Jdu s tebou. Ne, uděláš, co jsem řekl. A to hned. Meč dej Rackovi. Kdyby něco, postará se o tebe. Dluží mi to. Zavírat. Pohněte lidi! Musíme zavřít, není čas! Jindro, zaplať pámbu! Rychle dovnitř, už musíme zavřít bránu! Pohlídej to! Zbláznil ses? Teď nemůžeš zpátky! Dělej, Jindro, ještě to stihneš. Seřeď koně, uštěj na Talmberg. Varuj Talmberský, rozumíš? Utíkej podél příkopu, je tam pěšina. Přeskoč s hradem a pryč.